Zdravím vás u 7. dílu Mafie 1. Tak teďka máme všechno nejlepší. Tak budeme tady dole za tady tím šaškem. Dej mi pokoj! Jo. Tady. Neotravuj mě. Whisky s ledem. Jistě, hned to zařadím. Dám si taky a dvakrát. Můžeme jít první kliknout na ten záchod. Viděl jste toho štramáka, co přišel s panem Steelandrem? No ten je ale opravdu rozkošný. Do prdele. To se musí stát zrovna mě. No tak utíkáme zpátky. Opravdu? Asi se s ním budu muset seznámit. Můžu se přidat? Musíte si ale pospíšit. Nejste ani zdaleka jediná, kdo o tom ví. Tam je. Ten kyblík musím vzít. Tady. Zavřu mu ho. Aby neprskal. Jsem ho nechala otevřený. Tady je. Prosím tě, nevíš, kde jsou klíče od toho rozbitého záchodu? Neotravuj, mám spoustu práce. Jo, já taky. Hele, ty klíče bych docela potřeboval, něco jsem tam ztratil. Dobře, možná bych tě učil, ale musíš mě slíbit, že uklidíš ten strašný bordel, co tam je, a pak mě je přijdeš vrátit. Všichni chcípneme! Já jsem to podělala. Jsem ho nechce praštila. No, tak já zkusím bouchnout už tady toho, aj. Jo, on se chce mlátit. Takže já to pustím od znova. Protože jsem ho nechce bouchla. Takže tu dáme večírek. Tak a už ho teďka nebouchnu. Naladí večeři, Se miláčku. první napít. Sklenku vína, červenýho. Tak už to polož a půjdeš uklízet. Tady má půdu. Viděl jsi tu paničku, co je tady s Johnem? Jo, ta by stála za. To jo. No, prý potkal v nějakým vykřičeným domě. Do prdele. To se musí stát zrovna mě. Co pak nemá trochu soudnosti? Teď jdem za tím Viděl jste toho štramáka, co přišel s panem Steelandrem? No ten je ale plavčíkem. opravdu rozkošný. Doufám, že už teďka se bude podaří ho praštit. Tak, zebrala jsem kubelík. Opravdu? Asi se s ním Zavři to. musíte si ale pospíšit. Prosím tě, nevíš, kde jsou klíče od toho rozbitého záchodu? Neotravuj, mám spoustu práce. Že ještě jednou to řekni, to ještě praštím. Hele, ty klíče bych docela potřeboval, něco jsem tam ztratil. Dobře, možná bych tě učil, ale musíš mě slíbit, že uklidíš ten strašný bordel, co tam je, a pak mě je přijdeš vrátit. Budu čekat na zádi. Uklidit? No jasně, spolehni se, kamaráde. Tak dobře, tady je máš. Ale vrátit. A jo. Uklízet bordel, ne? Ještě na záchodě. Tak, kde pak jsi schovaná? Musíme to první uklidit. Tak, teď zahodíme kbelík. Vezmeme, schovám ruce. Budu mu to nejít klíče. Tak. Tady je. No vidíš, že to šlo, nejseš tak špatný. Můžeš si otevřít tu klidovou firmu. Jo. Určitě. A tebe budu používat jako hadr, kámo. Dobře mu to řekl. Tak teď se půjde za odměnu napít. Tady do luxusního
luxusního hotelu na lodi. No ještě se napij. Jaké další přání? Jistě, hned to zařídím. Teď na to není čas. Aha, on už nechce. Co chceš, co budeš dělat, než to se otevře? Tak pojď stát tady. Jak se nám to vzdaluje? Oddaluje. No, to jsou baráčky, město. Ještě nějaké přání? Ne, děkuji. On je ožralé, nebo co je? To mi nikdy nedělalo. Už jde. Ten radní. Buď zdrav, Johne, doufám, že se ti to líbí. Zdravím vás, je to tu vynikající. Dobrý den, doufám, že se dobře Díky, bavíte. moc To rádi. je vynikající, že jste přišli. Děkujeme. Skvěle. No tak já to urychlím. Myslím, že je čas. A vítám vás všechny na téhle malé. Mužinu a děti. Utíkej. Nechci umřít. Tak, Pauli přijel. A má po ptákách. Odemkli se nové možnosti jízdy. Zavřít. Tak, máme tady bastard se štěstím. Tak. A musím jít k Vincenzovi. A já už to dám město. Telefonní budka dáme. Čiže ale načti se. No. Tak ta není daleko, ta je jenom tady pod mostem. To je v pohodě. Kolta. Kreténe! Sám si. Policajti, ať mě nechytnou. Tak už tady budeme. Ještě, že to je takový kousíček jenom. Že to není daleko. Telefonní budky. Zastav, tohle je ono. Ale neřvi furt. OK, já se teď postavím před tu hospodu a ty zavolej z tamhletý budky, že chceš mluvit se Sergem. Hned jak ho udělám, naskoč do auta a počkej na mě a pak co nejrychleji zmizím. Jo, už Jasně. běž.
Zim? Chtěl bych mluvit s panem Sergio Morele. Moment. Bohužel pan Morello tady dnes není, zkuste to. Kurva, Pauli! Do prdele, Paul, to není on! Strej, Morello tam není! To je blázon, ten Pauli. Ježiš, dělej. Ten chlap, co si ho oddělal, nebyl Sergio. Chápeš to? Sergio v té hospodě dneska vůbec nebyl. A kurva, tak to jsme v prdeli. Jdeme zpátky k Salieri. Tak pojedem tady má. Moc se nechci točit. Takže to už dám, jo. Uchylím. Dobře jim tak. To nejsou policajti. Musím let po tím mostě nahoru, no to přijedu. A musím jít stejně tady, no, protože to bych zbytečně objížděla. Berem tady Maja. Pauli, ty jsi takový pakoš. Co mi chybá? Jsem si přesně myslela, že se stane. Nemůže postřílet, když má to usnat. Pane řidiči, spáchal jste přestupek, budu vás muset pokutovat. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že se to už nebude opakovat. Neboj. Teď pojedete jak šušně za mnou. Byl i ten pěšák dorazil? Oni jdou oba dva pěšky. Když se stali pěšáci, to vidím snad poprvé. Ale tak to nevadí, aspoň že nejedou. Tak musíte mě pustit, já strašně spěchám. Jsem taky to Salieriho baru. Teď má pilno ta tramvaj jezdit. Tak doprava, jsme doma. Tak, toto je náš Salieri bar. To běž. Nic si z toho nedělej, Tome. To se někdy stane každému, za to jste nemohli. Já to urychlím. Bombu taky s váma udělám teda, protože tam musím dojet. Takže to udělám. Vezmu si Salieriho auto. A jedem.
musí ho prostě pokutovat. Doufám, že mám schovaný ruce, jo. Pane řidiči, spáchal jste přestupek, budu vás muset pokutovat. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že se to už nebude opakovat. No, jeďte první. No, to má neklepní do ní. To by byla hrozná. No, oni chcou jít tam, tak já vám můžu. Pojedem tady. Už má pilno najíždět jak já. Jo, tady byli zás. To jsou tady nějak často. My nečekáme na červenou, my jsme ti lepší. Už tady jsou dva policajti, ne? My nezastavíme ale ani jedný. Tak za chvíličku už tam budeme, podíváme se na moře. Lodi je někde daleko. Tady pojedu s Paulím. Asi příští kolo už. Ne, policajti. Ještě, že tak. Tak už jsme tady. Jo, my jsme vyjeli z té blbé strany. To bude ono, tak se na to podíváme. My vyjeli z té trošku blbé strany, tak já zaparkuju tady. Stoupneme si tady k baráčku. Si čapnu a budem čekat. Stoupnu. No už do kůřa běž. Už pomalý můžeme jít, ale on ještě vykokne. Barák má ten model. Tak. Dej mu tam auteč. Ještě auto. Stačí k tomuto baráčku si stejně stoupili. Podíváme se na tu ukázku. Je policajt. A už jde jeho žena. A do hajzlu. To ne, hej, stop, kurva, stop! Tak, a Do má to prdele. Tahle holka musí být pěkně nažavená. Byla, už není. Ta jeho holka vyšla ven a nasedla do toho auta. No já to urychlím.
jedeme. Pojedem tady má. Je, most je nahoře. Je, ale loď už nám proplula. Už jede pryč. Pryč jede. Už to nevím, je, pojďte. Policajti. Hop. Tak. Skokání, oni musí čekat. Central Island. Pojede po hlavním mostě přímo. Úplně rovno a budem tam. Policajt. Jo, on už mi dal pouta. Pozor, ať nepotkám auty. Policejní. A už se ztratili. Nebo my jsme se ztratili. Byla tam nemůže být tady. No. Proč toto auto na honičku, tak já se s něma honit nebudu. Nemůžeme tam vlítnout s kolonou chlupatých uprdele. Ale dobrý už. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táhni do pekla! A? Kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, páno. Odprásněte toho kreténa! Zastav na tom parkovišti. A čeká, zastavím, víš, že zastavím. Ježíš. Pozor, tam ještě jeden, Tome. Ježiš, oni ho zabijou. Ten Pauli není normální. Zastav na tom parkovišti. Tamhle ty chlapci v černé. To jsou Pauli prostě. Jsou mrtví. Už co je na tom? Vyhodíme kolta a jo. Já si vezmu tady kolta 32 tady. Tak a tady je Tomík. Ježiš, ne. Jo, Thompson, už ho mám. No, mám 45 a zabijí mě tady ty lidi z toho důvodu, že tady ten má Thompsona a ten Thompson mi vydrží až do přístavu. Tak, já teda ještě dojedu do toho Salieriho baru. I když
jsem říkala, že ty jízdy dělat nebudu, protože každý už znáte Mafii 1. Každý ví, kam máte jet. Ale tak... Ne! To jsem právě nechtěla. Já budu muset postřílet. Zbytečnej Thompson. Uhni, Pauli, ale. Střílej radši. No, tak 35. To se budu snažit tak, aby už ty chlupáče modré nepotkala. Tak, tady má. Doprava, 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 rovno doleva a jsme skoro doma. Furt čekáte na červenou jak blbci. No tady je. Ten výkuk. Pauli mě vůbec nebránil, on ani jednou nevystřelil po ní. No já tě kašlu, ježiš, tam jsou policajti. Vidíte mi, a co dřív doma. Vědou z vrchu, jak oni to umíjou vždycky. Ty jsi. Tak a jsme doma. Už jde. Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s ním jel jenom jako taková pojistka. Tak, já jsem říkala, že ty jízdy dělat nebudu, takže já si dám přímo přístav. Dáme přístav. Tak já to urychlím. Aha, já bych ho musela honit, abych měla ten Thompson. To jsem si nějak neuvědomila, ale tak nevadí. Ten Thompson by měla získat tady. Takže je to v pohodě. Tak a zrovna už jsem ho zabil. Ty, on mě odpráskl. Tak. On mě zase odpráskne, to mě nabíjej. Jo, ještě že tak. Mám Thompson. A je brokovnici si vezmu. Ne, brokovnici. Tak. Nabiju. Mám Thompsona. Už přijeli. Ten jde jak na procházku.
A už utíká. Ježiš, to si to dovoluješ. Stůj! Aha, ty jsi skurvisil. Ale mluv prostě. Není to pěkný. Odbírám tady ty brokovnice. A dobijeme. Tak, máme plno. Čím vypůjčím si tady auto. Skočil pod ty kola. Já to dělám tady toto takhle. Dělám tohoto baráčku. Aha, tam je. Má to mysla? Ne. Vezmeme lékárničku, i když mám 91 životů, to nevadí. Se musím podívat. Odstřelovací mod nemám to daný, takže si dám třeba tak. Aha, to není. S pohledem. Aha. Musím brokovnici. Přehodit. Tak. Dobím si Thompsona. A jo, vrazilo to tam, je to dobré. To se ti nepovedlo, ne? Tak já to urychlím.
Tome, co to děláš? Ha! Ty šťastnej bastarde. Šťastný bastarde. Tak, dobiju si. A neubrali mi, jenom 10 životů mi ubrali, tak tady si vezmeme lékárničku. Tak, jdeme tady, má už konečně jedem domů. Ale tady ještě budeme mít společnost jednu. Tady ještě máme společnost jednu. Jsem si to myslel, že tam a doběhne. Tak už se mu zatočila hlava a spadl. Tak to by mělo být vše. Doufám, že tady na mě nějaký nevyletí, ale neměl by. Takže asi nabiju zbraň. Tak, schovám. Schovat nejde. Co já mám za... Jo, tak tu brokovnicu vyhodím. Tom si nechám. I když stejně mě bude k ničemu, protože mi ho zase zeberou v Salierim baru. Tak pojedeme na tuto stranu. Tak, my se stavovat u Lukase Bertoneho nebudeme. Tak a už jsme tady, u Salieriho baru, takže aspoň to není nějaká daleká jízda. Chlapci, dám to dost práce, ale konečně jsme. Tak já dám tu smetánku. Akorát z letiště. Co je, co se sakra děje? Proč nejedeš? Já nevím, prostě to nejede. Ježišmarja, vždyť ho skoro máme! Same pojď, zkusíme to spravit. Tak. Tady odděláme Morela. Auto se nám rozbilo. Ta upilovaná brokovnica je úplně na ní. Jo, on se bojí. Po mně stříl. Jo, tam už jsou tady. Vyhodím brokovnici. Dělej to, mé nastupci! Sestřelíme ho! Makej, To je poprvé, co neřídím.
Vem si můj Thompson a sestřelte ho se samem! Jo. Tak. Jej, herko zatracená! Nabíjej ale. Vydrž! Už hoří. Už ho schové. Tak. Tak necháme ukázku, ta se mi líbí. Do hajzlu! Do prdele. Kurva. Wow! Jo, dost dobrý! Proboha, jak jste to auto spravili? Mně se neptej, to sám. Proč nejsi mechanik same? No, Je to na něj moc špinavá práce. tak. Takže máme udělaný smetánku. Tak já se tady s váma rozloučím. Příště budeme pokračovat, zatím ahoj.